Krásný dobrý večer, vážené posluchačky, vážení posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v pořadu Hovory u klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Mým vzácným hostem, který poprvé, a doufám, že nejenom poprvé, přijal mé pozvání, je publicistka, blogerka Lea Vojteková-Šofránková. Leo, vítej u nás. Ahoj Vítku, děkuji za pozvání a dobrý večer všem posluchačům Svobodného vysílače. Já jenom doufám, Leo, že jsem nějak nezvrtal tvé příjmení. Je to Lea Vojteková-Šofránková, že? No, teď už jsem jenom Lea Vojteková, to Šofránková to mám jako ještě za mlada, no, takže... Jo, takhle, teď už to není za mlada teda. Teď už to je, ne. Já jsem gentleman, já vím. Tak já ti, Leo, moc děkuji, že jsi přijala naše pozvání, přece jenom my jsme dolaďovali i nějaký koncept tohoto našeho rozhovoru a já jsem rád, že jsme se shodli na tématech, což je úplně skvělé. A tvoje postřehy na internetu myslím, že zná dost lidí a určitě si tě rádi poslechnou. Úvodem si něco povíme o monster procesu, jako z 50. let s doktorem Urválkem, kdy slovenská neohrožená bojovnice Adriana spálila Korán a na tom základě bylo proti ní vznesené obvinění slovenskou prokuratorou a následně byla vytažena uprostřed noci z postele slovenskou šariaskou inkviziční policií zásahovou jednotkou NAKA jako nějaký největší terorista. Tak jaké jsou tvoje postřehy, komentáře kolem této kauzy a také kolem rozhovoru s Adrianou u nás na Svobodném vysílači, jaký jsi z ní měla dojem? No takhle, já jsem si ten rozhovor poslechla, ano, a tady mám pár právě postřehů k tomu. Co se týká celé té kauzy Adriany, tak podle mého názoru se jedná o politickou kauzu, monster proces, jak říkáš i ty, která má zastrašit a odradit případné odpůrce islámu. Já se Adriany zastávám a dostávám hodně různých zpráv a reakcí. Někteří lidé se mnou souhlasí, někteří méně a ti, kteří se mnou nesouhlasí, tak tam se setkávám s tím, že říkají, že pálení a močení na knihy je nepřijatelné. Jenže, když říkají A, měli by říkat i B. Těchto lidí bych se chtěla zeptat, jestli je přijatelné, aby člověku za vyjádření svého názoru, i když forma nemusí být nejšťastnější, hrozilo až 6 let vězení. Aby toho člověka vedlo několik desítek policistů. Aby byl tento člověk veden v poutech jako nějaký masový vrah. Když jsem to viděla v televizi, tak jsem normálně byla zděšena. Já už jsem jenom čekala, kdy Adriáně nasadí masku jako Hannibalu Lectrovi. A vážně ti to lidé považují za normální, aby k takovému člověku vtrhlo v noci zásahové komando. Zajímavé taky je, že Adriana přijela z Finska na Slovensko právě kvůli podání vysvětlení. Jo? Měla se dostavit na policii, ale slovenská policie ji vlastně ani nedala šanci. Prostě v noci najednou bum, zásahové komando ji vyvedlo z postele jako teroristku. Ještě bych chtěla zmínit, že Adriana byla kvůli svému činu vyslýchána i ve Finsku. Jenže finská policie na tom neshledala vůbec nic protiprávního, Adrianu propustila na svobodu a o to paradoxnější mi to přijde právě na Slovensku, jelikož islám na Slovensku není ani registrován jako normální náboženství, takže Adriana je souzena za něco, co papírově vlastně ani neexistuje. Jo, jasně, já chápu, že forma se nemusí líbit všem. Já osobně bych to pravděpodobně asi taky neudělala. Ale neschvaluji jednání státu a proces, který se rozpoutal. To je to, oč tady běží. Jo? Takže asi tak. No. Dneska někteří odsuzují Adrianu za něco, co se jim nelíbí. Jenže příště si může stát podobně došlápnout na kohokoliv, za cokoliv. Stačí, když se změní režim, nějaké právo šaria se tady uzákoní a co už se možná v podstatě i děje. No. Jakási určitá implementace práva šaria. Já bych se jenom zeptal, ono je totiž fajn, že se ptám všech hostů, se kterými dělám rozhovory na případ Adriany, protože každý na to má lehce odlišný úhel pohledu. Všichni se shodujeme na tom, že to tak je nesprávně, že to tak nemá být. Což je vlastně určitý jmenovatel, leitmotiv, na kterém bychom se měli shodnout všichni, protože, jak si správně uvedla, může to potkat kdykoliv kohokoliv z nás. Ale já bych se právě tě zeptal na
Adrianu z té pozice, kdy ona skutečně tyhle případy řešila, podávala dokonce i trestní oznámení na pachatele těchto činů, které na ní byly spáchány muslimy právě ve Finsku, a nic se nestalo. Policie jí absolutně žádným způsobem nepomohla. To znamená, že tohle může být interpretováno jako její zoufalý čin. Přesně tak, jako Adriana byla ve Finsku dokonce znásilněna imigranty, jo, a s muslimy měla různé potíže. Obracela se na tu policii, policie nedělala nic. Tak jako možná, kdyby se těm odpůrcům Adriany stalo něco podobného, možná by nejenom spálili a pomočili Korán, možná by udělali ještě něco horšího. No, takže... Já si myslím. To je takové, jako z jejich strany trošku pokrytecké mi přijde. Prostě oni neví, co prožila, ale budou jí takto soudit a ještě jí to přejí, aby, já nevím, odsoudila slovenská prokuratura na 6 let. Takže to je takové. Ještě bych chtěla k tomu možná něco říct. Uh-huh. Že možná se někomu jako příčí ten styl, jo, který Adriana, kterým vyjádřila svůj protest. Jenže to nemůže být trestné. Když si zakoupím nějakou knihu, je mou soukromou záležitostí, co s tou knihou udělám. Mohu si ji dát do knihovničky, mohu ji vyhodit do popelnice, jinak teď se přiznám, jednou jsem knihu, já jsem jinak čtenářka velká, miluji knihy, ale jednou jsem knihu vyhodila do popelnice, protože jsem si zakoupila hororovou knížku, které jsem se strašně bála, nechtěla jsem ji mít doma a normálně jsem ji hodila do popelnice. Takže teď doufám, že nějaké zásahové komando si pro mě v noci tady nepřijede. No, no ale... to je ještě větší horor potom. No, to jo. A taky jako ty knížky, prostě kniha je, když si ji zakoupím, je to mé soukromé vlastnictví, mohu ji taky i půjčit, darovat, prodat a klidně i spálit v kamnech někde. Takže, takže státu do toho vůbec nic není. A je jedno, jestli se jedná o knihu Spejbla a Hurbinka, nebo o Korán, což je vlastně totálně násilná kniha. V Koráně je více těch protižidovských, nenávistných jako veršů, než dokonce v Mein Kampfu. Takže... Ano, Mein Kampf se u nás může prodávat stejně jako Marxův kapitál. Mm-hmm. Já bych se jenom pozastavil i nad tím, že mě docela dost fascinuje, že po zatčení Adriany se tady objevilo dost expertů na její životopis, takových těch alibistů, řekněme arbitrů, strážců etiky, morálky, etického kodexu, moralistických postojů. Co si myslíš o těchto lidech? Neměli by sami se vymáchat nejdříve ústa ve výkalech, pokud bych to měl vyjádřit velmi kulantně a velmi diplomaticky, což ani nejde v tomto případě, než se vůbec budou pouštět do nějakých podobných pseudokomentářů. No to by asi měli, právě já jsem zažila na Facebooku jeden takový podobnou diskuzi, tam byl nějaký mravokárce, jo, který začal, jasně. Adriana, nevím co, je psychicky nemocná, hento, tamto, a tak jsem se ho zeptala, a slyšel jsi s ní alespoň ten rozhovor, který jako vy jste vysílali. No to jsem neslyšel, ale a bla, bla, bla. On, já nevím, čerpal z nějakého Blesku. Jo. A takový, tak říkám, tak si alespoň zjistí základní informace a potom jako suď a odsuzuj. Prostě bez celkový koncepce, bez toho, abychom znali i ten názor druhé strany, tak těžko ji takhle odsuzovat. Jo, ono se to zdá, no, nemočím na knihy, no dobře. Jenže tam, jak říkám, když řeknu A, musím říct i B, prostě co se jí stalo předtím, a že ta reakce státu je naprosto neadekvátní. Takže Stát vůbec neposkytuje vlastním občanům ochranu a vlastně bojuje proti těm vlastním občanům v rámci vlastného extremistického zákona, nebo proti extremistického zákona 1.1.2017 na Slovensku. Když si to zmínil, mi vlastně strašně vadí i ten dvojí metr, jo, když například někdo znesvětí ty křesťanské symboly, tak se nic neděje. To je v pohodě. Když muslimové znásilní malé děti, tak dostanou podmínku. Když spálí synagogu nebo vyhrožují nevěřícím, tak se opět nic neděje. Prý jenom vyjádřili svůj názor. A pak se někdo diví, když akce vyvolává reakci. Například Milan Kohout, jo, to je tady známý performér, tak ten nalil své sperma do svěcené vody v kostele. Co se stalo? Nic. Muslimové... Ono to bylo vnímané jako... přesně nedefinuju ten výraz performance, nevím teď jaká. Performance, nebo nějaké... Umělecké nějaké... Ano, umělecká performance. Nevím čeho, jako, ale to je zajímavé. Tak, dobře, tak Adriana taky vyjádřila umělecké
uměleckou performanci. Jasně, jasně. No, když to takhle, ne, ale právě to je ten dvojí metr. Například muslimové v Itálii rozbili sochu Panny Marie, co se stalo opět nic. Hmm. Nebo nějaké aktivistky, myslím, že to byly z Femen, se vymočili v kostele ve Francii. Jo? Opět, opět nic, jako žádný postih, žádná reakce, nic. Ale tu odpůrkyně islámu najednou zapálí Korán. A co se stane? Vypukne monster proces. A zajímalo by mě, jestli by vypukl takový šílený proces, i kdyby zapalila ten Mein Kampf nebo Kapitál. Nebo... Ministr vnitra Kaliňák, slovenský ministr vnitra Robert Kaliňák, abychom tady objasnili posluchačům nějaké reály, pokud nejsou obeznámeni úplně přesně s tímto, tak on podepsal minulý rok další grantové smlouvy na integraci a pomoc migrantům za celkem 2 821 799,55 €. Aha. Podle centrálního registru smluv obdržela grantovou smlouvu výzva SK 2016 ANIF SC 12/1 Slovenská humanitní rada. Tato Slovenská humanitní rada působí na Slovensku od roku 1990 a sdružuje pod sebou více než 170 neziskovek různých. A účel tohoto grantu je zabezpečení odborné péče pro imigranty, zejména v záchytném táboře Humenné, pobytovém táboře Opatovská Nová Ves a Rohouce. Migranté mají v tomto projektu kromě sociálního poradenství i volnočasové aktivity a mezi tyto volnočasové aktivity pro migranty byla zařazena i muzikoterapie pro migranty. A personální náklady pro tuto muzikoterapii pro migranty se vyšplhají na částku 314 056,73 €. Dále například kulturní mediátor v pobytovém táboře Rohouce vyjde organizaci na skoro 42 000 €. Další grant této organizace byl přiklepnut projektu s názvem Kompas 2 v hodnotě 345 400 €. Ten se týká zase zabezpečení adekvátních a přiměřených podmínek pobytu migrantů. Zase, aby jim tam topili, měli tam Wi-Fi, uklízečky a třídla denně, nevím, jaký jsou adekvátní podmínky, přiměřené podmínky, umístěných v útvarech policejního zajištění pro cizince Medveďov a Sečovcích. Myslíš si, že klučením na bubínky a nebo chrastěním z chrastítky přiměje migranty k větší toleranci naší kultury a tradic? Určitě, určitě. V rámci té muzikoterapie. Ne, jasně, jasně. To si myslím, to je jenom další tunel na peníze daňových poplatníků, asi tak si. Prostě, co k tomu říct, to už jsou výmysly, nesmysly. Jako buď se chtějí imigranti jako přizpůsobit, nějak integrovat a tak dále. A žádná muzikoterapie, jo, k tomu nepomůže. A nebo prostě nechtějí, tak vidíme, co se děje v zahraničí a nepomohli tam ani, taky měli péči, nevím jakou, všechno možné, jo, se kolem nich dělo pomalu. Dokonce dostávají někde i přímo byty, domy a tak dále a pomáhá to, nepomáhá, no. Takže tohle beru čistě takhle účelově, aby se opět nějaké neziskovky nabalily. Takovale, jasně. No, v souvislosti s tou muzikoterapií mám tady ještě další takovou zajímavou zprávičku. Švédský podnikatel chce ve Švédsku pro lepší integraci uprchlíků vybudovat velbloudí park a pracovat tam prý mají samotní uprchlíci. Já tady nevím, jaké klima potřebují velbloudi, určitě dost horké. Ne, teda ve Švédsku, asi jim tam nějakou poušť vybudují nebo něco takového. No, ve Švédsku je asi hodně horko, ale bude to asi dost nákladné, co myslíš? No, tak asi ano, to nějak se přepočítali. Jak ještě by mě napadlo k tomu, jako velbloudí park. A není náhodou ta velbloudí farma nebo velbloudí park diskriminační, jak k tomu přijdou milovníci kos, jo? Nebo nechtějí jim tam rovnou vybudovat nějaké opraviště, kde by mohli imigranti bičovat a kamenovat ženy, aby se tam cítili jako doma. No. Takže to přijde. To je přesně jako ta muzikoterapie. Už neví, co si vymyslet, takže vymýšlejí takové hovadiny, když to tak řeknu s prominutím, protože jako chtějí z toho vytřískat co největší peníze. Dostávají dotace od Evropské unie, platí to všechno samozřejmě daňoví poplatníci. A jo, ještě když se k tomu vrátím, i k té muzikoterapii a tak dále, tak hlavně, že tam jdou takhle začleňovat imigranty
ale s Romy na Slovensku ani v Česku si doteď jako nevyrady. Začlenili je nějak. Mm. Existují stovky těch neziskovek, které začlenují i Romy a nic. Jako žádný výsledek 0-0 nic. A s Romy by to šlo lépe, protože oni jsou od přírody muzikální. No, ale a právě, a to si jako vem, že jako Romy, teda Romové, jako znají i náš jazyk, vlastně v podstatě i tu kulturu, i to náboženství mají docela podobné, takže jako měli by se lépe integrovat a no. Ani na nich to nějak nefunguje. No. Tak, no, určitě je to naše chyba, jo, určitě je to naše chyba, není to jejich chyba, určitě je to naše chyba, že my jsme jim nevytvořili dostatečné podmínky pro to. No. A jako vždycky jsem si myslela, že jako když někdo přichází jako do nové krajiny, v podstatě i já jsem imigrant, jo, ze Slovenska, takže když někdo přichází... Jo, jsi legální dokonce. Já jsem dokonce legální. Aha, no tak to je špatně, to nic nedostaneš. No, to, bohužel, no. A dokonce jsem se přizpůsobila a nepožaduji jako žádné speciální, nemám žádné speciální nároky ani nic takového, no. Tak. No, proto jsi skončila na svobodné vysílači, vidíš, jak jsi to dopracovala teda. Tak, jinak bych mohla být někde v mainstreamu. Já si myslím. No, takže jako vždycky jsem si myslela, že když se má někdo integrovat, tak jako když někdo přichází, tak se integruje a přizpůsobí té dané krajině a jejím zvykům. A ne opačně, jak to dělají teď Švédové, že oni jim tam budou nějaký velbloudý park, jakože se vlastně oni přizpůsobí těm imigrantům. To už je prostě na hlavu. Já jenom bych doplnil, že se jedná o zprávu z Babišovek, konkrétně z iDNESu tuším, že jsme to, mm-hmm. že jsme to procesovali, tak to není žádný hoax, je to skutečně ověřená agenturní zpráva s tím velkým parkem. Ale nevím, možná ze Švédska jim výměnu za ty velbloudy jsou na Saharu sněhuláky třeba. No, možná bude to takové vzájemné obohacení kulturní. Já si myslím, že všichni samou láskou roztají. Ano. Ale jsem tedy zvědavý, jaká banka mu na to vůbec půjčí, když jim řekne, že tam budou pracovat uprchlíci, tak přičemž jaká je jejich pracovní morálka, disciplína, tak je to dost, řekněme, nejistý úvěr pro tu bankovní komisi. No, právě, no, to je možná nějaká šariacká, já nevím, tam už. Jo, možná zahraničí, to je fakt. No, že už se jako v podstatě teď zažívají docela boom i v Anglii už ty šariacké banky, no, tak možná nějaká taková jim půjčí, no. On tam ten šária biznis kvete nejenom tady v těch muslimských zónách, no-go zónách, ale kvete tam třeba i mimo tyto zóny. Nemáš nějaký informace ohledně Británie? To jsem četla zprávu, to byla normálně z mainstreamu, jo, takže taky jako ověřená, jo, víc. No, už tady budeme skoro jak mainstream za chvíli. No, tak prostě vždycky to bylo v těch no-go zónách, jo, oni to tam prostě podle práva šaria si žili, ale teď už jsem četla, že dokonce se normálně uvažuje právě ve Velké Británii o zavedení práva šaria zatím jenom jako v tom dědickém konání, jako ohledně dědictví, aby ty ženy nemohly dědit po manželovi, nebo jenom polovinu z dědí a tak dále. Jo, takhle. Jo, takže to bude dědit vlastně komunita, jo? Respektive místní. Nevím, kdo to, nebo jako syn, prostě manželka bude vyškrtnuta, protože ona podle práva šaria dědit správně nemá, jako jo, žena, jo? Nebo někde jenom polovinu, někde nemůže vůbec nic, jo? A tohle chtějí zavést jako do toho práva, že proč by nemohli? Proč by nemohli? A přitom jako feministky se jdou jako pomalu zbláznit, jak bojují údajně za práva žen. Jo. Tohle je totálně jako... To jim nevadí, to je popření úplně, ale to je v pohodě. Tak o něm nevadí nic, o něm nevadí ani šátky v Iránu. No, teď jako ty Švédky, ne, tam byly teď. No, 11 jich bylo, měli šátek všichni. No, a hned si dali šátek, ano. Tak tady protestují proti Lepenové, to se svlékají do naha. Ano. Ano, to je v pohodě. Tam si dají šátek, to je najednou taky, zrazu v pohodě. A pak říkají o Trumpovi, že Trump dehonestuje postavení žen. No, tak nevím. Já myslím, že Trump je určitě nenabádal, aby si ten šátek při jeho audienci vzali. No, ani je nenabádal, aby se svlíkli nebo něco takového. No, možná v Trumpově případě by udělal výjimku. Oni ty feministky většinou jsou feministky právě proto, že nejsou příliš, řekněme, vhodné na případ modelek, tak...
No, plantně, asi tak, tak si to jako svou frustraci bych řekla, že si vybíjí takhle na společnosti, no. Protože jako dobře, kdysi v minulosti by se dalo říct, že feministky skutečně jako nějak bojovaly za ty práva žen, ale teď jako už nemají v podstatě, prostě ta rovnoprávnost už nastala, jo, aspoň tady v Evropě, že feministky už nemají v podstatě za co bojovat, tak si vymýšlejí takové blbosti a bojují normálně už sami proti sobě, proti feminismu. Ještě bojují za práva islámských žen být jako ponižované. No. No v podstatě tady je to takový paradox, protože když ty váhy jsou vyrovnané, tak je tady třeba si pohlídat, aby ty váhy se nepřeklápěly právě na jednu stranu více než na tu druhou pozici feministek, což se právě teď děje a hrozí, že se ty váhy budou překlápět postupně na stranu těch feministek. To je právě to nebezpečí, potom bude diskriminována zase ta mužská menšina. No, to taky. A právě ještě feministky si stěžují, jak jako muži ztrácejí svou mužnost, že nejsou jako muži. No, jasně. A tak dále. No tak, a jako, kde by měli být, když oni sami je vlastně ponižují, nebo... Tak. Duševně kastrují, já tomu říkám. No. Prostě v podstatě jim ani nedávají možnost projevit se mužně, nebo... No, a proto taky vidíme teď jako mnoho žen, které jako přicházejí ti nabušení borci, imigranti, jo, z Afriky. Jasně. Mnoho žen jim podléhá pod vidinou nějakého, nevím, nějakého snu. Pak skončí zahalené s modřinami a tak dále. Pojďme se podívat do Francie a vývoj tamnějších událostí, kdy vlastně k současnému stavu pomohl říjen 2016, kdy si vzpomínáme určitě, že policisté vyšli do ulic, aby protestovali proti vlastní bezmocnosti, což je úplná tragédie, když sami policisté demonstrují vlastní bezmocnost. Šlo tam v podstatě o to, že 14. října 2016 si policejní odbory velmi naštvaně stěžovaly na zranění dvou svých důstojníků v notoricky známé no-go zóně na jihu Paříže, když jim muslimové hodili do policejního auta molotovův koktejl. A v tom zapáleném autě se pak dva důstojníci pomalu smažili k smrti, protože je dáv 20 až 30 muslimů držel v autě jako pasti a nedovolil jim utéct z toho hořícího vozu. Vysvobodili je až dva další policisté, všichni čtyři utrpěli zranění, jeden důstojník byl převezen do nemocnice ve stavu na pokraji smrti. Tehdy poprvé sami policisté vyšli do ulic, aby demonstrovali vlastní bezmocnost, násilí, kterému čelí a na prefektuře nemají žádné zastání. No a teď začátkem února 2017 odehrálo se to v lokalitě zvané Město 3000. To je lokalita nechválně proslulá především díky všudy přítomným překupníkům drog. Tak tady policie zatkla tři muslimy, kde jeden z nich, známý pod jménem Teo, oni neřekli, jak se celý jmenuje, a média ho znají pod jménem Teo, tak ten obvinil policisty ze znásilnění, kdy ho měl jeden policista znásilnit do konečníku obuškem podle jeho výpovědi pro televizní stanici BFM. To je také nesmysl, protože mladík se při zatýkání choval velmi agresivně, policistu praštil do obličeje a proto byl ten zásah obuškem vedený proti jeho nohám, aby nemohl kopat a zdravotní prohlídka potvrdila policejní verzi. Takže všechny tyhle incidenty vyústily v pouliční války, peklo, molotovy koktejly, policie filmovaná, jak jsou její příslušníci naháněni auty, mlácení železnými tyčemi a dokonce těžkými kovovými balóny z francouzské oblíbené hry Petang. Jen na Valentína třeba bylo hlášeno 47 zapálených aut, o dva dny dříve to bylo 34 zapálených aut. Jak by si komentovala tento vývoj událostí ve Francii, kdy je vlastně Francie skoro na pokraji občanské války? Takový vývoj xenofobové a islamofobové, když to takhle řeknu, předvídali již před pár lety. Tyto nepokoje se opakují každým rokem, jo, hlavně na Silvestra, to vidíme pořád, ty zapálené auta. A každým rokem jsou brutálnější a divočejší. Jo? Oni si, pro ně je záminka v podstatě už cokoliv. Francie teď myslím, to už ty nepokoje probíhají dokonce v 20 oblastech nebo i více. Francie teď musela nasadit, myslím, že polovinu armády. Polovinu. Co bude jako za pár let? Jenže naši sluníčkáři nebo multikulturalisté, jo, každý je nazývá jinak, žijí v jakési bublině své utopie a odmítají vidět realitu a jakoby neměli schopnost předvídat, schopnost analyzovat. Když se podíváme na vývoj islámu v různých zemích, tak vidíme naprosto stejný model chování. Jo, pokud je v populaci muslimů, tak do 2%, v podstatě až na nějaké výjimky s nimi
celkově nejsou nějaké problémy větší. Když se procento muslimů v populaci dostane tak mezi 2 až 5, začínají konvertovat ostatní z jiných menšin, často z vězení a pouličních gangů. Od 5% výše se zase snaží nadměrně ovlivňovat zbytek populace, snaží se zavádět a tlačit na supermarkety, aby prodávali halal jídlo, což je vlastně jediné čisté jídlo, které muslimové považují za to správné. No a když muslimové překročí hranici 10% populace, což je právě případ Francie, tak začnou používat demonstrace a rabování jako způsob vymáhání svých požadavků. Jo, ve Francii běžně vidíme hořící auta, násilí, ničení majetku. Dokonce existují stanice metra, kde je pro bělocha lepší nevystupovat vůbec. Jak už jsem zmínila, v celé francouzské populaci je něco přes 10% muslimů, ale ve věznicích tvoří až 70% osazenstva. Ve Francii taky existují stovky no-go zones, co jsou vlastně taková islámská geta, do kterých tam žijou podle práva šaria a tam se bojí vstoupit dokonce i policie. A jinak nejnebezpečnějším městem Francie je Marseille. A zkus si tipnout, proč? Proč právě Marseille? Protože tam žije nejpočetnější muslimská komunita. Jo, takže rabování, šářství, násilnosti, a to všechno se děje jenom při pouhých 10% muslimů. Jo, po dosažení 20% dochází k větším a větším násilnostem, to už se formují i milice džihadistů, to se děje například v Etiopii. Když je muslimů kolem 40%, tam už dochází k rozsáhlým masakrům a tak dále. Prostě pořád se to stupňuje a nevím, teprve ve 100% muslimské populaci dojde k takzvanému islámskému míru. Jo? To je Afghánistán, například Saudská Arábie, Jemen. Jenže k opravdovému míru tam nikdy nedojde, protože radikální muslimové vraždí ty méně radikální, kteří podle nich nejsou správně věřící. Takže jestliže naši multikulturalisté a takzvaní pachatele dobra touží po takovém vývoji, jen ať pokračují v započatém procesu a podpoře nelegální imigrace. Připomíná mi to nástup komunismu, protože mnoho snílků vidělo, že komunismus nefunguje. Ale říkali, no ale co, že to nefunguje tam a tam? U nás to už prostě musí být, soudruzi, jo? Takhle to vidím. No ona ta Francie je poměrně komická, když si uvědomíš při percepci různých zpráv, zaznamenávání informací. Třeba Francie, teď jsem zaznamenal zprávu před několika měsíci, Francie chce bránit určité radikalizaci právě těchto skupin muslimských, mladých muslimů konkrétně, které do svých řad láká islámský stát. A tak se rozhodli Francouzi, že na středozápadě Francie v roce 2016, tuším v září, že to bylo minulého roku, otevřou první deradikalizační centrum pro mladistvé. Jedná se o zámeckou budovu a desetiměsíční asi odvykací kůra od radikalismu bude dobrovolná navíc. Takže oni se budou moc dobrovolně deradikalizovat, pokud budou chtít dokonce. A jde konkrétně o bývalý zámek Pontournay v bezmála 3000ovém městečku Beaumont-Éveron, které leží skoro 300 km jihozápadně od Paříže. To je docela zajímavé, nemyslíš? Celý ten systém svobodné, jak si to říkal, deradikalizace, je postaven na hlavu. Jako co udělají s těmi, kteří se prostě nebudou chtít jako odradikalizovat. Podobný případ jsem zaznamenala v Dánsku. Aha. Tam přišli s návrhem, že jako ti, kteří se vrátí z islámského státu, jako ti bojovníci, tak aby se necítili opět frustrováni, aby jim nebylo špatně, tak vláda jim zabezpečí ubytování, sociální programy, normálně sociální dávky, oni nebudou muset nic, budou chodit, já nevím, na nějaké sociální setkání, sociální programy a tak. A vlastně to mají ještě jako odměnu. Jo, takže to mi přijde úplně na hlavu. Místo toho, aby je potrestali,
Prostě dostali trest? Ne. Oni ještě dostanou jakoby schválení toho, co udělali. Teď to bylo v Česku, myslím, ten první člověk, který se hlásil k Islámskému státu, který chtěl odjet. Uh-huh. No, tak ten, když to porovnáme například i s Adriánou, jo, Adriána, tý hrozí 6 let, a ten, který chtěl jet do islámského, jak bojovat za Islámský stát, tak jako nic, dostal 3 roky podmínky a psychiatrickou léčbu. Neuvěřitelný. No, takže, tak to je prostě, oni místo tvrdých trestů a například vyhoštění, nemyslím toho Čecha, ale takových, který se tam jako nenarodili, deportace, tak ne, oni je ještě odmění. Ona dokonce, ta islamizace, přináší i řadu komických momentů. Například server iDnes přinesl rozhovor s imámem pařížské mešity. Ale pozor, mešity, kde se schází homosexuálové, kde se káže v liberálním duchu a kde se ukazuje, že islám je to nejlepší, co člověka mohlo potkat. Je to imám Ludovik Mohamed Zahid, který je podle svých slov liberál, homosexuál, feminista, jezdí po světě, oddává homosexuální páry a snaží se ukázat, že Korán je liberální, Mohamed byl liberální, islám je liberální a chyba je v totalitních islámských režimech pouze. V Koránu nic o tom, že se u Mohameda scházeli homosexuálové, nenajdete. Také tam najdete zmínku o tom, že Allah zničil kmen Luta, protože praktikovali homosexuální styky, nebo jsou známé výroky Mohameda, že homosexuálové se musí trestat smrtí, konkrétně ve sbírkách od Abu Dabuda nebo Abba Jihakiho, který vycházel z pramenů od Ibn Sáda. Čili těch věcí tam je daleko více a více, ale je to docela takové komické, jako oni se snaží ten islám spojovat právě tu jednu politickou korektností homosexuality, spojovat islám, že to vlastně toleruje, nějakým způsobem to na to naroubovat, jo. Přináší to docela hodně takových komických momentů. No, právě takhle. Existují i v islámu různé sekty, jako takzvané umírněné sekty, jo, které se dokonce snaží jako distancovat i od Mohameda. Jenže pro většinu těch muslimů, ano, a těch je fakt většina, tak jsou to odpadlíci. Takže i tenhle jako může tady hlásat a blábolit nevím co, jenže pro ty souvěrce je vlastně odpadlíkem a dřív nebo později, no tak, když tady vyhraje nějaký islámský stát, tak samozřejmě oni jako půjdou jako první, jako odpadlíci. No jistě. No, takže a ve 13, myslím, ve 13 státech, islámských státech je jako trest smrti za odpadlictví i za ateismus. Takže ať nevykládá, že je to jenom ta radikální nějaká odnož, když vlastně radikální odnož je většina islámu. No potom, když se v podstatě dozví, že francouzská ministryně pro bytovou politiku Emmanuela Kozeová zoufale vyzývá občany Francie, aby pomohli s ubytováváním migrantů, protože už jsou kapacity azylových center vyčerpány, tak potom člověk opravdu neví, co si o tom má myslet v kontextu toho dění, které se právě. No, k tomu taky mám jednu vtipnou věc. Uh-huh. Spisovatelka J.K. Rowlingová, tak ta se jako ta prohlásila, že máme přijímat imigranty, pomáhat jim, jako taky je ubytovávat a tak dále. No a teď vznikla taková petice i taková akce na Twitteru, že paní J.K., to je taková výzva pro paní Rowlingovou, že ji ubytujou jako u ní doma, ona má velké sídlo, u ní doma 18 imigrantů, ale neprověřených, jo, vůbec. Uh-huh, ano. Zatím se k tomu nevyjádřila, no. Zatím mlčí, no. On dokonce Karel Schwarzenberg se nechal slyšet, že mu mešity nevadí, ať rostou, on dokonce řekl, ať rostou, a že ve všech prčicích mohou být mešity a jemu to nevadí, jo, přesně v ty prčice tam jmenoval, to mě utkvělo v paměti, jo, takže, ale on taky si na svoje rozsáhlé nemovitosti nikoho nevzal. Začal. No, tyto elity, nebo jak je nazvat, rádi by poučovali, jako my máme za to jakoby pikat, ano, vy se chovejte dobře, vy na to doplácejte a tak dále, ale my nic, my budeme jenom poučovat a budeme se chovat jako humanisté. Dokonce ten francouzský prezident François Hollande v knize rozhovorů s názvem Co by prezident neměl říkat, přiznal, že jeho země má problém s islámem a že je v ní příliš mnoho nežádoucích imigrantů. Zmínil to v úterý 11. října 2016 list The Daily Telegraph. Mm. Takže on to fakticky prohlásil. Ono, když se člověk prokutává těmi informaci a nějakým způsobem to analyzuje, dělá si z toho rešerše, poznámky, což já dělám každý den, 2-3 hodiny, vždycky já, když stanu, tak si projedu
jedu vždycky zahraniční servery od Austrálie až po Ameriku, přes Afriku, přes Ázii a tak dál. Tak on tohle prohlásil. A to jsem taky zaznamenal na tom Daily Telegraphu, jo. Takže oni v podstatě to vědí, že se něco děje a že to je strašný průser, ale prostě dělají všechny aktivity, protože to tak není. Právě když se vrátím například k té Adriáně, tak někteří lidé říkají, že Adriana je vlastně ohrožením slovenské národní bezpečnosti. Jo? Slovensko je tak slabý, že ho ohrozí video nějaký slečny. Ale dobře, jakože ne, protože oni se bojí, že jako to vyvolá nějaký útok islamistů, ale jako ten pojem nemám ráda. Jak to může vyvolat, když jsou míromilovní? No právě, ale proč, když islám je při náboženství míru? Takže tito lidé svým strachem vlastně potvrzují slova všech odpůrců islámu, jo? No. Oni to sami potvrzují, no. Oni na to skočili, ona v podstatě hodila udíčku a oni na to pěkně skočili spolu, kdy to s vlastcem i navijákem. No, právě, ještě se vlastně usvědčili ze svého tak pokrytectví, no, bych řekla. Ono člověk skutečně nikdy neví, kdy se ti policisté ve Francii opravdu naštvou a nebudou jenom troubit v ulicích, aby si někdo všiml jejich bezmoci, zoufalství, vzteku, strachu. Ale když se opravdu fakt naštvou, zahodějí stříkačky, zahodějí pistoli, policejní legitku, zdekujou se domů a ať se jde na ty barikády třeba Olan nebo někdo jemu podobný. Jo? To člověk nikdy neví. Protože i ty policajti mají přece rodiny, manželky, matky, děti, tak oni se taky o ně bojí, tak nemají vysoké jako ploty, rezidence, jako naše elity nebo ochranky, jo. Takže ti lidé prostě jim jednou dojde ta trpělivost, to je jasný. No. V polovině roku 2016 se ve Francii rozjela vůbec první vojenská operace s názvem Sentinel, do které byly nasazeni těžce vyzbrojení vojáci z důvodu zvýšení bezpečnosti proti terorismu. Přesně už si o tom vlastně hovořila. Ti například hlídkují u mešit, synagog, galerií, ve stanicích metra a dalších veřejných místech. Nyní jsou vojáci nasazení ve francouzských ulicích. Německá televizní veřejnoprávní stanice ARD 16. února 2017 informovala o tom, že se nepokoje rozšířily do 20 dalších francouzských měst. To jenom, kdyby náhodou chtěl někdo zpochybňovat ty naše informace, že to vymýšlíme, tak to jsou ozdrojované informace, my to prostě čerpáme, jsou to prdá data, takže to nikdo neukecá. A pařížské úřady už před několika dny vyzvali obyvatele pařížských předměstí, aby zůstávali ve svých bytech a nezdržovali se venku. Dovedeš si vůbec představit, že by se něco takového stalo třeba v pražských ulicích nebo v pražských periferních čtvrtích, že by město Pražany vyzvalo, aby nechodili ven? To je úplně neuvěřitelná představa, jo? Když si to pořád budeme porovnávat s naším stavem. Představit si to dovedu, protože naši multikulturalisté jsou mimo. Jako ti by to dokázali vyhlásit. Vždyť tento rok už ani nebylo to oficiální rozsvěcování vánočního stromečku na Staroměstském náměstí. Jo? A vlastně tím opět potvrdili, že toho islámu se bojí. Ale k tomu bych ještě vlastně řekla, že ano, raději nevycházejme z domu. Raději zrušíme koncerty. Raději zrušíme fotbalové zápasy. Zastavíme metro, zastavíme tramvaje, nepovolíme rozsvěcování vánočního stromku. Raději se budeme vyhýbat nákupním střediskům. Zakážeme jako vstup na letiště, na nádraží. Ale jinak je všechno krásné, multikulturalismus funguje a kdo má něco proti tomu, tak je nácek, fašista, rasista. No. To je prostě, je to na hlavu, jednoducho šílené. Jako, a kdy, prostě jde mi o to, že ten proti tomu multikulturalismu se nesmíme ozvat. Kdyby to bylo jako jenom pozitivní, tak proč je tady tolik negativních dopadů? Proč se děje to, co se děje ve Francii, ve Švédsku? Proč máme zákaz, nebo ve Francii mají zákaz vycházet z domova? Proč se ruší i ty fotbalové zápasy, jako v Německu a tak dále? Kdyby to bylo jenom pozitivní, jak to vychvalují ty sluníčkáři. Jo? Teď, aby se člověk bál čekat na autobus nebo na tramvaj, aby ho nikdo nesejmul. No právě, to je strašný už. No. No. Proto právě já jsem třeba hovořil s Nikolou Zbořilovou, která navštívila Izrael. A ona popisovala, že oni tam vlastně na těch autobusových zastávkách mají betonové sloupy, které brání k tomu, aby různá auta najížděla do lidí právě na těchto nástupních peronech, protože
se tam tyhle případy stávaly nesčetněkrát. O tom ani neinformují u nás na západních médiích, protože by to vyvolávalo jenom samozřejmě negativní reakce nácků a nevím koho všeho xenofobů. Jo. Ale ono se to tam v podstatě dělo tolikrát, že ti Izraelci byli nuceni učinit opatření v podobě výstavby těchto sloupů právě proto, aby tam k těmto událostem nedocházelo. A to přesně demonstruje a vykresluje takový způsob, že nejdřív si pustíme nepřátelé do Evropy, až teprve ex post budeme řešit bezpečnostní politiku. Přece důležitější je prevence, ano, a ne jako jak Merkelova. Pozveme je tady všechny, naslibujeme jim hory doly a pak to delegujeme na ostatní státy. Vy to řešte a musíte být solidární. Jasně. Co to je za blbost? A četla jsem taky vyjádření nějaké německé právničky, která pracuje v azylovém centru. No a když jako přicházeli ti imigranti, tak okamžitě jako přišli k ní do kanceláře a řekli, kde máme ten dům, kde je to auto? Prostě, já nevím, jako nechci jako zavádět do nějakých konspiračních teorií, ale jim to tam někdo musí bulíkovat do hlavy. Prostě v těch stavech, protože oni fakt přichází s tím, že tady dostanou dům, auto, peníze. Ve Švédsku dokonce, jako švédští, ti muži imigranti, kteří tam přicházeli, tak si mysleli, že dostanou blondýnky, švédky. Jo. Jako nějaký harem asi. Jasně. Nevím, no prostě tam musí někde v Africe a na Blízkém východě probíhat reklama, nebo to jde přes Facebook, já nevím. Nábor. No. Uh-huh. Četla jsem vyjádření jednoho generála českého. To byl generál, který byl normálně jako v akcích někde v Afghánistánu. Už v roce 90, to je důležité, v roce 1993 někde v Afghánistánu a tam seděli, jo, a bavil se s tím muftým, s muslimy různými a tak. A oni říkali, už tehdy věděli, v roce 93, jo, kde je nejlepší přestup z České republiky do Německa. Jo. Že je to v Dubí. Takže já nevím, jako je to, mně to přijde jako plánovaná akce někoho, komu jde o rozklad Evropy. No. Prostě podobně jako v Kosovu, tam se to taky rozpadlo a pak přijalo jisté vojsko pomáhat a humanitárně bombardovat. No. A jisté vojsko tam má největší základnu v Evropě, Camp Amstel. Tak, no, největší základnu, někdo si tam zprivatizoval jisté telefonní společnosti. Pojďme se ještě vrátit ke Švédsku, my jsme ho tady zmiňovali, tak ocitujeme si ještě jednu další docela zajímavou informaci, která se odehrála před několika týdny. V podstatě tatáž situace jako ve Francii se v bledě modrém odehrává ve Švédsku. Ve Švédsku přituhuje od cirka 16. února 2017 imigrantské gegy ničí Stockholm, Göteborg a Malmö, města, více jak 70 incidentů, včetně spálení policejní stanice, školy, házení šutrů po policistech, pálení aut a budov. Všichni máme v živé paměti policistu jménem Peter Springal, který zveřejnil utajovanou zprávu. Tento policista spadal pod jednotku pro boji se závažným zločinem z města Örebro a on zveřejnil, co řešil. Jo. Od pondělí do pátku, jeden týden, pouze 5 dnů. Znásilnění s těžkým ublížením, loupeže, napadení, znásilnění, napadení a znásilnění, vydírání, napadení, násilí páchané na policii, hrozby policii, drogová kriminalita, pokus o vraždu, další znásilnění, znovu znásilnění. Ty podezřelí pocházejí z Irák, Turecko, Sýrie, Afghánistán, Somálsko, zase Sýrie, Somálsko, neznámá země, Švédsko. Jmenují se Ali Mohamed Mahmud, Mohamed Ali a různé variace na Mohamedovo jméno. A ty migranty prý policie, jsem se dozvěděl, nesmí ani fotografovat na veřejnosti ve Švédsku, což je další paradoxní informace. Ten policista byl samozřejmě za svůj komentář ohlášen pro nenávistné příspěvky a čelí vnitřnímu prošetřování na základě prošetření z rasové nesnášenlivosti. Chudák, ruply mu nervy, ale když bychom se podívali na psychologii policistů, já už jsem tady částečně řešil s Martinem Zapletalem. Musí policisté ano dodržovat určitou disciplínu, pracovní kázeň, poslušnost. A na druhou stranu správnému policistovi by mělo záležet na předcházení, prevenci podobnému nepořádku v jeho rajonu, v jeho okrsku.
aby měl přece klid a nemusel tohle řešit. A tyto dva protipóly se u policistů těžce střetávají dnes. Zatím vyhrává ta zaslepená poslušnost vůči vedení, nebo jak by si to komentovala právě z pozice toho Petra Springala, nebo Springala, jak se čte? V podstatě Peter vlastně řekl pravdu a hned je policií vyšetřován kvůli údajné rasové nenávisti. Jo, odkdy je pravda rasová nenávist? Když řeknu, že nějaký čin, který spáchal například Somálec, spáchal Somálec, tak tím přece jenom sděluji fakta. Jo, to je absurdistan. Jestliže nemůžeme diskutovat o problému kriminality mezi imigranty, pak se dostáváme k cenzuře a totalitním praktikám. A jestli být raději poslušný nebo plnit příkazy, tak to spíš si myslím, že to už je na svědomí, respektive jako spíš bych se přiklonila v takovém případě k tomu svědomí. Jinak Tilo Sarrazin, co asi znáš, známá postava německá, tak on řekl, že potlačení myšlenkové svobody v diktátorských režimech se opírá o potlačení nesprávného myšlení a názoru, kde lidé nemyslí, nemohou vznikat žádné názory. Jo, takže i ten Peter, jako když to přirovnám, kdybych měla uvést příklad, dejme tomu, představme si nějakého vojáka, který působil v 30. letech v Německu, jo? Pak by se dostal k moci Hitler a řekl by dotyčnému vojákovi, aby šel do koncentračního táboru, tábora spalovat Židy. Měl by voják poslechnout Hitlera nebo své svědomí. Jo? Takže o tom to je. Jako i pak se i ti bachaři, nacističtí bachaři obhajovali tím, že oni jenom poslouchali rozkazy. Ano. Takže u Petra tohle shledávám jako velkou odvahou, že to řekl. Jo, samozřejmě bych ho za to neodsuzovala, protože jak chceme řešit ty problémy, když ty problémy tam jsou, když o tom nebudeme mluvit, když o tom se nesmí mluvit. Pamatuji, když, já nevím, možná před rokem, nějaký poslanec taky zveřejnil kriminalitu těch imigrantů a jako byl za to popotahován policií, ale dostal v úvodzovkách jenom pokutu. No v podstatě je velmi zajímavé, když se usnesou poslanci a popřípadě nějaký veřejný požadavek, že se nebudou zveřejňovat statistiky kriminality nějaké určité skupiny obyvatel, čímž oni vlastně mezi řádky potvrdí, že právě ta komunita, o které se to nesmí zveřejňovat, tak páchá nejvíce zločinnosti, nejvíce kriminality a právě proto nechtějí, aby se to zveřejňovalo. Takže oni se fakticky tímto požadavkem společenským usvědčí, že fakticky, jo, že ta komunita je opravdu prolezlá kriminalitou. No, to jak jsi ještě říkal, že ty fotografie, že se taky už nesmí zveřejňovat. Já jsem ještě taky asi před rokem jsem viděla, to bylo na stránkách právě švédské policie, tam to ještě bylo. A tam bylo sami jako nejvyšší kriminalita a jako nejhorší zločinci a po kom se pátra. A tam byl nějaký Mohamed, Ali, Mohamed a další, jo, Ahmed. Jo. Prostě sami také. To ještě bylo, jo. Teď už nevím, no, možná to zrušili. Ale jinak u koryta dneska ve Švédsku vládne kdo? Sociální demokraté a zelení. Vlastně díky jejich sociálnímu inženýrství se ze Švédska stává země plná ilegálních přistěhovalců, kriminality, strachu, pokrytectví a politické korektnosti. Jo, tak jo, a jak jsi říkal, že oni se vlastně usvědčili z toho, jako i to Švédsko, tak oni se usvědčili ještě jinou věcí, protože Švédsko zavedlo kurzy pro imigranty, jak se mají chovat k ženám. Jo, takže asi zřejmě tam nějaký velký problém existuje a mlčením se to nevyřeší. No, tak to by byly informace o Švédsku. Takže zahrajeme si, posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Rádio, od mikrofonu vás zdraví Vítek z pořadu Hovory u Klábosnice. Dnešním hostem je publicistka a blogerka Lea Vojteková-Šofránková. Dáme si písničku, po písničce budeme pokračovat. Hezký večer. Tak, máte nás tu opět zpátky, písnička nám dohrává, to znamená, my se opět hlásíme druhé polovině Hovoru u Klábosnice, posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Rádio, máte nás tu opět zpátky, pokud samozřejmě nechcete, máte vždy vlobu rádio vypnout, což doufám, že neučiníte a budete nás dále poslouchat, protože máme docela zajímavé informace, které stojí určitě za komentář a vítáme u nás publicistku, známou publicistku a blogerku Leu Vojtekovou-Šofránkovou. Leo, ještě jednou vítej u nás. No, děkuji. Zdravím.
My jsme tu před písničkou probírali Švédsko, předtím ještě Francii. Tyto země mají určité společné znaky, stejně jako Německo, Británie a další. To bychom vlastně jako přes kopírák mohli komentovat vývoj událostí v každé zemi, takzvaných západních demokracií, které mají stejný vývoj, stejný scénář, akorát, že jsou tam jiné figurky, jiní aktéři, jiní politici, ale akorát ty okolnosti jsou lehce odlišné, ale veskrze je to úplně totéž. Ale když se nad tím zamyslíme, v podstatě pokud to stáhneme na celou společnost, tak tu máme jakési dvě skupiny. Na jedné straně masy pracujících lidí, na druhé straně ti, kteří sami sebe považují nebo cítí se být novodobou aristokracií. A takové soužití může fungovat, dokud tato takzvaná novodobá aristokracie zajišťuje stabilitu, řád a obranu proti vnějšímu nepříteli. Ale když se těchto úkolů zřekne, začne ničit vlastní zemi a dokonce se spojí s nepřítelem, aby zemi zaplavila cizími válečníky a když jim poskytne volnou ruku k drancování, dá se vůbec demokraticky působit? Jaké ty s tím máš zkušenosti při tvé bohaté blogerské činnosti v rámci určitých diskuzních platform? Podle mě se takový stav, jaký vládne teď, nedá. Nelze to dlouhodobě udržet. Buď nás převálcuje islám, nebo dojde k občanské válce. Myslím, že k občanské válce dojde tak jako tak, jestliže se elity nevzpamatují, nebo ta aristokracie. Lidem jednoho dne prostě dojde trpělivost a buď budou volit kohokoliv, teď nemyslím Le Penovou, protože Le Penová není extremistka, i když mainstream ji takto rád vykresluje, takže buď budou občané volit kohokoliv, nebo vezmou spravedlnost do svých rukou. To se děje už dokonce i ve Švédsku a v jiných městech, státech. Novodobá aristokracie vidí v imigrantech zřejmě zdroj příjmu. Nemyslím tím, že by tito imigranti nějak extra pracovali, jo? To už zpracoval Tilo Sarazin ve své knize, ale jak berou je jako zdroj příjmu, protože imigranti musí někde spát, něco jíst, oblékat se a tak dále. Prostě to berou jako biznis, který zaplatí daňový poplatník a myslí si, že oni nad tím udrží kontrolu, protože bydlí ve svých rezidencích s vysokým plotem a ochrankou. Prostě si myslí, že jim se nic nestane. Své děti posílají do drahých soukromých škol a je vůbec nezajímá, že děti jako v uvozovkách obyčejných lidí jsou ve školách šikanováni a právě imigranty. To jako ze zahraničí vidíme i z toho Švédska, tam vidím spoustu příkladů, nebo Anglie, to je to samé, prostě šikanování, Německo, to samé, že dochází k znásilňování žen, to tu aristokracii taky vůbec nezajímá. Vraždám, rabování, jich se to netýká, oni mají svou ochranku. Jeden švédský bloger pro toto jako našel velice trefné označení a nazval tyto lidi jako sluníčkoví pasáci. Takoví lidé prosazují nekontrolovatelnou masovou imigraci z kultur, kde mají mnohem horší pohled na ženská práva a rovnost. V podstatě hrají kostky, když to takhle řeknu, s vaginami místních žen. Pasou ženy jako prostitutky pro svůj vlastní prospěch. Ženy na sebe berou veškerá rizika, jo, protože a zatímco oni, ta aristokracie si užívá odměny a obdiv, jakože jaký jsou oni humanisté, jo. Jasně. Jenže toto není humanismus. To je jenom póza, aby se cítili jako lepší lidé. Plus z toho mají finanční prospěch, moc a přitom v podstatě je to odpornost nejhrubšího zrna. Jestliže elity rezignovaly na obranu a bezpečí obyčejných obyvatel, dříve nebo později si myslím, že je to dožené. To je neudržitelné. Ono v podstatě, i když si uvědomíme, jaké to má odrazy ve společenském diskurzu při vedení diskuzí třeba ve veřejnoprávních nebo i soukromých médií, tak ta férová diskuze vůbec žádná neexistuje. Ta diskuze většinou zpravidla probíhá tak, že polovina diskutujících řve náckové fuj. No a blahoskloně se tvářící moderátor se stará o kultivaci debaty, vyváženost diskuze, označováním oponentů za ruské agenty, xenofobie a tak dále. Oni vůbec ti novináři hrozně rádi
rádi hovoří o tom, že by novináři neměli lhát, měli se držet faktů a tak dále, což tedy v podání zejména reportérů České televize publicistů beru jako náhlé prozření a prudký záchvat sebereflexe. Ale co si myslíš o těch veřejných diskuzích? Nejenom tedy na serverech nebo na tvých blozích, popřípadě na Facebooku, pokud publikuješ nějaký status na zeď, tak jaké s tím máš ty zkušenosti? No, tak nevím, začnu. Tohle je jako zajímavé téma. Asi začnu od začátku, prostě z mých zkušeností, jo, jak to bylo. Já jsem, jako měla jsem Facebook, blablabla, pak jsem si založila vlastně blog na iDnes, jo, tam jsem si založila blog. A o islámu, jako první článek o islámu jsem napsala v roce 2012. A to jsem právě ještě o islámu v podstatě netušila skoro vůbec nic, jo. To jsem jenom sezbírala, to ke mně nějak se dostalo. To byl článek s názvem Co všechno uráží muslimy. No. A to se ke mně jako dostalo z různých států, že se uráží za šunku, za křesťanské kříže, za tohle, za... Jo, tamte. To jsem čet, jak se zručit ty prasátka, nějaký... Ano, to byla v podstatě taková velká bomba, protože jako v té době se o islámu ještě moc jako nepsalo až tak. No? Takže to byl článek, který se šířil Česko, Slovensko, dokonce se dostal do Austrálie, jo, tam československá komunita ho vytiskla, ale jako to neříkám kvůli tomu, jenže právě já jsem zažila jako i to pozitivní, jo, jak se to šířilo, jakou to mělo odezvu, jenže mělo to právě i tu odezvu, že mi to přineslo výhrušky smrti, jako kvůli tomuto článku. Takže já jsem ten článek potom, jako fakt, já jsem vůbec nečekala nějaké výhrušky smrti. No, jasně, takže jsem, to byl pro mě šok, takže jsem článek poprosila redakci, aby ten článek smazala, jenže to už nešlo. Ten článek byl tak rozšířen, to prostě on pořád někde koluje. Jasně. No, ale nakonec dopadlo tak, že já jsem se vystresovala z toho natolik, jo. Fakt jsem to vůbec nečekala, že jsem skončila v nemocnici s vnitřním krvácením. Dostala jsem se nakonec z toho a řekla jsem si, o islámu už nic, ani čárku. Jasně. To je přesně, co oni chtějí, že zastrašit. Ano, že zastrašit. Přesně tak. To asi si mysleli, protože to byl můj první článek a ještě, že žena, že mě zastraší. Jako v podstatě se jim to povedlo, ano. Já jsem se lekla. Pár měsíců fakt vůbec ani čárka o islámu, jenže pak jsem viděla, kde ta situace jako kam směřuje. A mě to nedalo, jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí, jo? Takže já jsem si řekla, nenechám se takhle zastrašit, ne. Překonala jsem to a v podstatě i teď jako občas nějaké výhrušky dostanu, ale už je to lepší. A taky vím, že okamžitě s nima musím běžet na policii, jo? Takže jako od té doby, jako mi už to je, tak nějak jedno, už jsem prostě se stala vůči tomu imunní, no. A ty výhrušky směřovaly zahraničí, no, když se toho dotkneme, probíhalo nějaké vyšetřování, dospělo se k nějakému závěru? No, vyšetřování nějak, jako oni řekli, prostě to se nedá nějak, že se to nedá nějak vyšetřit. Jo, jasně. Prostě, protože to probíhalo, jako nezjistili z jakých webů a tak dále, takže to je takový, no. Ale dobrý, no, prostě člověk se musí obrnit, dokud žije, tak žije, si říkám. Teď si nakonec nad nimi zvítězila i že působíš tady u nás na svobodné vysílači. No, například. Kdyby si to v roce 2012 určitě nepředstavovala. No, to určitě ne, jako, co se týká těch diskuzí, oni se postupně i vyvíjeli. Můžu takové rozdíly byly diskuze na iDnes pod blogem a diskuze na Facebooku například. Jo? Tam na iDnes, protože, jak si říkal, většinou na Facebooku má člověk své přátele a tak dále s podobným názorem, jenže na iDnes tam to bylo mix, jo? Každý různý, no, prostě mix lidí. Tak. Takže tam se vyskytli mnohokrát i trolové, kteří vůbec jako danému článku nediskutovali, snažili se útočit pouze ad hominem, jo, nějak úplně blbosti. Takže na to jsem postupně jako už neměla nervy a častokrát už jsem ani neodpovídala. Stalo se mi to jako i na Facebooku, že tam nějaký trolové byli a tak dále, protože já...
Jako mám některé příspěvky na Facebooku mám jenom pro své přátelé, ale některé mám veřejné. Jo, ty okruhy. Takže to znamená, že se tam můžou zapojit klidně i lidi, co se mnou nesouhlasí, jo? Uh-huh. A jako někdy, jako ze začátku mi ještě říkali nácek, hento, xenofob a takové, jenže já ve svých článcích kritizuji jak nacismus, tak komunismus, tak islám. Ano. Prostě všechny diktatorské, vlastně, no ty režimy, diktatorské režimy. Uh-huh. Takže těžko mi někdo může nadávat to nácku nebo i xenofobu. Kritizuješ nacismus, tak nemůže být nácek. No, právě, takže tohle už se moc nevyskytuje, jo. A ještě, jo, ten xenofob, to je taky zajímavý, jo. Protože já jsem, když jsem o islámu nic nevěděla, tak jsem se ho vůbec, jako ne, že nebála, prostě mi to bylo jedno a považovala jsem islám za náboženství jako každé jiné, jo. Jenže čím více jsem se o tom dozvídala, pak jsem si právě hledala, právě i potom, jak jsem skončila v té nemocnici, tak jsem si hledala i různé informace, knížky, četla jsem hodně knížek o tom a právě jsem zjistila, že je čeho se obávat, že jako je to fakt nebezpečná ideologie. No a co se týká když těch zase televizních diskuzí, tak to je samo o sobě jako, no, nevím, šílenství. Ty jsou asi nejhorší. Nevím, možná si pamatuješ, nebo si to viděl, rozhovor v Hyde Parku s Martinem Konvičkou. A myslím, že to byla Barbora Kroužková. Barbora Kroužková, myslím, že to byla. Se tam snažila útočit. Ano, a to je přesně, co se děje, jako u těch televizních debat. Tam se snaží, jako nesnaží se nějak získat názor toho člověka, nějaký informace, nebo objektivně to nějak jako hodnotit. Ne, ona tam šla. A odkud máte ty věci? Zdroje, jo. Jednak zdroje a jednak se ho tam snažila útočit na počtu... Na čísla, jo. Na ta čísla, jo. Kolik bylo lidí v madridském atentátu třeba? Ano, to bylo. A pak tam Martin jako řekl, tak 61,5. Ano, to by líbilo, jo. Takže taková stranda. Pak byl... Tak byl právě Martin Konvička taky v DVTV, to byl, no, já nevím, možná před rokem nebo kdy, a tam taky úplně ten Martin Veselovský se ho snažil vůbec žádné, co si myslí o islámu, nebo ne, že myslí, nebo informace, jaký má na to názor, ne. On se ho snažil dostat na tom, co někdy Martin napsal na Facebooku. Jasně. A o tom se točila vlastně celá diskuze, o tom to bylo, jako... Jsou tak lidé, například Benjamin Kuras nebo Bill Warner, jo, kteří jako ti se už dostali taky do české televize, to jako kvituji, a ti se jako nedají udolat. Taky jako snaží se je dostat, ale oni to už jsou tak zdatní rétoři, jo, že prostě moderátoři nemají šanci. Takže jako to je dobrý, no ale pak je ještě specifický pořad, máte slovo. No, to je hodně specifický. Ano. A tam, když byl ten, jak se jmenuje, Milan Kohout, jo, já jsem tam právě seděla v publiku. Jo. Jsme se taky jako dostali do křížku a tak, protože on tam něco řval. On tam řval v podstatě, on tam furt řval. No. On tam řval, no, že všichni, přesně, to je jako jeho, že všichni jsme rasisté a musíme milion imigrantů tady přijmout, milion a tak. No a já jsem si dovolila mu oponovat, řekla jsem, že on je rasista, ale zmínila jsem slovo černoušek. No. Jo, on na to strašně naskočil, no, ono to hrozně rozlítilo. Ano, to byla reakce, no. Takže snad se to, doufám, že se to někdy jako zlepší, myslím, jako ty televizní debaty a tak. Je to v podstatě atmosféra udupávání, atmosféra okřikování za jakýkoliv názor, pokud není v souladu s multikulturním stanoviskem, což v podstatě vyhrálo Trumpovy hlasy. Mm-hmm. Ve svém důsledku, protože v Americe ta americká kavárna, když to takhle nazveme, je úplně tatáž, stejně jako v České republice, je určitá privilegovaná skupina, která samu sebe považuje za takzvanou moderní aristokracii a stejně to je v Americe, ty celebrity v kooperaci právě s vybranými správnými politiky kolem Hillary Clintonové. Tak dále. A to v podstatě vyhrálo Trumpovy hlasy, protože ti lidé už měli plné zuby toho udupávání, okřikování tak dále. Politické korektnosti, vždyť to vidíme teď i na těch Oscarech, ne? Jak se snažili tam, jako v podstatě oni to jsou takový levičáci, jo, a se hrajou, no a snažili se tam Trumpa zničit za každou cenu a přitom se to nakonec vymstilo jim, jak tam. Jasně, dobře, jim tak. Jo. Ona ta karma v podstatě funguje.
Jo, no. Nebo jo, to se mi líbilo, když byly ty protesty, jo, proti Trumpovi, tak tam Madonna, taky, že Trump degraduje ženy. Jasne. A přitom, když se koukneme na její vystoupení, jo, co tam předvádí, to ani tady nebudu říkat, tak no. Do koho ponižuje jako vlastně ona sama ty ženy, nebo sama sebe, no. V podstatě to lze taky takhle vnímat, no. No, ohledně těch diskuzí na internetu, možná bychom se mohli trošku věnovat nebo dotknout určitých nadřazeneckých kast některých novinářů, když to máme všechny ty svazáky z klinik, z pražských a jiných kaváren, z budovatelských médií a politicky uvědomělých akademických pracovišť. Ano. Neziskový sektor raději ani nepočítám, tak mě přímo fascinuje, jak z některých článků novinářů, zejména na Babišovkách a v dalších korporátních médiích, čiší naprosto nechutné odplivávání si nad čtenáři. Jmenoval bych například pana Marečka z Idnesu, kterému vadí, že kde jaký Venca z Pohranova si může dovolit mít názor na islám a dokonce i na uprchlickou krizi. Aha. Kde se bere v těchto kreaturách takový vztek nad tím, že může mít názor kdokoliv z ulice, nejenom tedy on, ale kdokoliv. Právě když vzpomínáš to Idnes, tak tam nejenom pan Mareček, tam jsou ještě jiná jména. Jako Mánert. A Palata například. Palata, ano. Ano, a to například, když jako je nějaký článek, hodně například o Trumpovi, nebo různé i před volbami, když to bylo o islámu a tak dále. A když si to jako my diskutující, co pak diskutujeme tam, přečteme, tak hned se tam objeví jako příspěvky typu já to ani nemusel číst, já hned věděl, kdo to napsal. Jo? Takže jakože ti lidé už píšou tak ideologicky, že je prostě úplně jasné, kdo to napsal. Tam už se jim vysmívají, že píšou jak z rudého práva. Ale fakt, no, to je jako kadr, mají úkol a jedou zatím nesmysly a jako já jsem se nad tím jako mnohokrát zamýšlela, proč to dělají, jako jestliže to skutečně myslí vážně, upřímně, nebo to píšou pro peníze, tak to. Já bych řekla, že u některých, jako novinářů, všeobecně, jo, to bude zřejmě z důvodů, že koho chleba jíš, toho píseň zpívej. No prostě bojí se o hypotéky a tak dále. Ale u dalších, možná, že chtějí patřit k takzvané elitě a myslí si, že když jim půjdou na ruku, tak alespoň nějaké odrobinky k ním padnou. Yes. Jenže to mi přijde jako z jejich pohledů hrozně, jak to říct, krátkozraké, přesně, protože oni nemají ty peníze takové jako ty elity, nemají tu ochranku, ty vysoké zdi a tak dále. Takže přece mají děti, manželky a tak dále. To se o ně nebojí, že se tady to svrhne jako ve Francii, ve Švédsku. Ale víš, celé o tom máš stejně jako ty aktivisté, kteří pracují v nějaké neziskovce, berou 50 korun za hodinu a takzvaně jako pomáhají uprchlíkům a mají pocit, že právě taky patří k té kastě elit, která vlastně prozřela a nedělá to vlastně pro peníze, protože ti humanisté nemají nikde jinde žádné pracovní uplatnění, to znamená, že oni fungují takto a mají vlastně pocit a oni se takhle okecají a ty neziskovky jim to i řeknou, vy patříte k těm vyvoleným, kteří se rozhodli jít na tu správnou cestu pomáhat. Chcete brát 50 za hodinu, tady šéfové budou brát miliony na platek, jo, vys třeba organizace pro pomoc uprchlíkům OPU, pan Rozumek, anebo pana Magda Foltínová, nebo jak se jmenuje, organizace pro integraci a migraci, nebo jak se jmenuje ta organizace, tak to jsou ti manažeři, kteří na tom profitují, to jsou typicky, to jsou biznismeni, jo, ty z toho mají vejvar, jo, ale ti řadoví pracovníci těchto neziskovek, oni jsou tak naučení, že mají pocit, že jsou právě těmi vyvolenými, byť za to berou 50 korun za hodinu. No v podstatě slouží jako takový užiteční idioti. Armáda. Ano, armáda užitečných idiotů, kteří plácají to, co jim jako někdo do hlavy dal. Prostě žádný svůj názor. Člověk jim může dát takové makové argumenty, statistiky, koukněte, tady video, dokument, hento, tamto, oni nevěří ničemu. Ne, oni prostě tam, kde podle mě jako jejich psychologická motivace spočívá i v tom, jakože mají nízké sebevědomí, nízké ego. A prostě chtějí se udělat nějak lepšími a v podstatě možná, že i zažili v minulosti něco špatného a tak to se vlastně mstí té společnosti. Jo, vždyť, jak jsi sám říkal, některé ty ženy i muži, no to vypadají docela hrůzně. Takže jako
ženy mě nechtějí, tak já se jim pomstím. A pošlu tady na ně islám a hotovo. A budu mít 4 ženy. A budeme vypadat všichni stejně, já se nebudu muset líčit, strojit, no, oblíkat. No, zase ano, ano, ze strany žen zase takhle, ano. A muži zase budu si moci dělat, co chci s těmi ženami a tak dále, jo. Takže vlastně dnes už velká část novinářů nepatří vůbec k těm hlídacím psům demokracie. Nesnaží se informovat nějak objektivně, samozřejmě čest výjimkám a svobodnému vysílači, jo. Ale dnes mi to přijde, že ti novináři patří spíše takovým zastáncům nebo obhájcům toho statusu quo. Jako myslí si, že když budou papouškovat to, co chtějí elity slyšet, takže odměna je nemine. No. Ono se v podstatě posunulo vnímání společnosti. Já už nevím, s kým se to řešilo, možná s panem Tichým, nevím, s kým přesně. Jako příklad uvedu takzvanou sametovou revoluci, kdy byl lid stavěn na vznešený piedestal těch, kteří bojovali za práva, za demokracii, za svobodu, jo, ale opět 10-15 let až doteď, později, kdy a elity a establishment už žádnou revoltu lidí nepotřebují, tak najednou lidé nejsou těmi vznešenými bytostmi, které bojují za ideály svobody, demokracie, lidských práv, ale už je to lůza z ulice, chátra, která podléhá různým vlivům, xenofobii, extremismu, rasismu nebo populismu. Jak si vedly vlastně naše elity v posledních 27-28 letech? Tak, že naše zadlužení je 1,6 bilionu korun, přitom na mocenských pozicích seděli samí doktoři, advokáti, právníci, ekonomové, takže pokud někdo bude řečnit o tom, jak jsou lidé nespůsobilí podílet se na vládě, na moci, prostřednictvím například referent, máme nespočet příkladů z historie, které dokazují, že právě lidé byli hlavním hybatelem historických událostí ve směru utváření moci navzdory libovůli elitářské aristokracie, která měla pocit vlastní výjimečnosti, výlučnosti a privilegovaného postavení ve společnosti. Neposunulo se tak vnímání společnosti optikou elit tímto směrem? K tomu bych řekla asi tolik, že tuto změnu, jo, tento posun vnímání vidím v tom, že různým elitám se vždycky hodí a hodilo něco jiného. Ale v podstatě se jedná o to samé, o ten samý koloběh, jenom kulisy se mění. Pokusím se to vysvětlit. Například v době bývalého režimu byli oceňováni lidé, kteří souhlasili s komunistickou stranou. Jo? Novináři psali, jak jim strana velela. Rudé právo frčelo na plné obrátky, co se týká propagandy. Například pan Štětina. Ano, to je dobrý příklad. Ten je převlíkač velmi, velmi dobrý. No. A vlastně nemáme to samé v mainstreamu i dneska. Kdo s ideologií vlastně multikulturalismu nesouhlasí, tak je taky jako špatný. Kdo nesouhlasil s komunismem, byl nazýván podvratným živlem. Jo? Kdo nesouhlasí s ideologií multikulturalismu, už jsme říkali, xenofob, extremista, fašista, rasista. Jako komunističtí papaláši nevykreslovali tyto bojovníky za demokracii v lichotivém světle. V lichotivém světle je začaly vykreslovat až ty elity, které se postupně dostaly k moci. Jo, potom 89. roce. Až pak to byli jako bojovníci za svobodu a super, super, hen to tamto. Pro ty elity to bylo výhodné. Jenže mezi tím se to změnilo. Mezi tím se na světlo světa probojovala ideologie multikulturalismu, která občanům nevyhovuje, ale elitám ano. A proto najednou ten posun od bojovníků za svobodu k lůze a xenofobu. Jo? Takže až současné elity odejdou od válu, stejně jako ty komunistické, tak se bude o xenofobech a islamofobech mluvit v superlativech. A tak toto vlastně půjde pořád do kolečka. Jak se říká, dějiny se opakují. No. Fakticky se mění jenom to názvosloví, ale ta technologie. Prostě technologie tam jde hlavně o moc, o tu moc, o to jde.
Ohledně té xenofobie, já jenom na margo toho připomenu, my jsme se tu bavili s Raštěm Blaškem, což je jeden z novinářů slovenských, bývalý diplomat, a my jsme se bavili o Adriáně, jak natočila to video, a dělali jsme si legraci z toho, že ona vlastně taky je xenofobka, ale ne xenos, jako úzkost. Ona je xenofobka v roli Xeny bojovnice. Aha, jo, takhle. Takže ono to sedí vlastně, xenofobové, pokud jsou to ženy, tak to můžou být Xeny bojovnice. Jo, a no, když vzpomínáš jako tu vlastně tu xenofobii, ne, jak to používají na nás, že vy se bojíte, protože neznáte islám, jenže kolik ex-muslimů jako zná islám, vyrůstalo v islámu a před islámem varuje, jako to jsou taky xenofobové. Takže co s nima, kam je zařadit? Nemají právě tito pravdoláskaští novináři také pocit, že oni vlastně byli tou elitou národa, oni ovlivňovali veřejné mínění, oni dominovali v tom veřejném diskurzu, veřejném prostoru. Najednou se jim národ vysmívá, nevěří jim, což můžeme komentovat třeba na reportérech České televize, publicistech, nikoli těch, řekněme, dokumentaristů a tak dále, myslím těch publicistických zpravodajských reportérů. Národ se jim vysmívá, nevěří jim a proto kolem sebe tak kopou a odplivávají si nad kde jakým vencou z Pohranova. To je možné, ale já si myslím, že oni jsou prostě tak zaslepení, jakože v tom egu, protože já s některými těmi novináři taky diskutuji i na Facebooku. A oni jako nevypadají fakt vůbec, že by si něco přiznávali, nějakou chybu nebo ztrátu moci nebo něco. To mi vůbec nepřipadá. Oni spíše fakt v tom egu úplně se vidí, že oni jsou ti nositelé toho světla, nositelé pravdy, lásky. Já nevím, prostě úplně se vidí někde jinde, takže to jako těžko, to je na zkoumání. Já jsem říkala, toho by se měli chopit psychologové. No. Zkoumat, jestli to není nějaká psychická porucha jinak. Ano. No, o tom jsem napsala jeden článek, to je zajímavé, to jako normálně, to mám i odzdrojované vědci. Vědci zkoumali, jako co způsobuje ten jako etnocentrismus, to znamená, jako že člověk má rád svou skupinu lidí, bych to řekla. Respektive, proč má raději svou skupinu než nějaké... Než etnomasochismus. Ano, než nebo než nějaké Afričany někde zdaleka. No a přišlo se na to, fakt na to je normálně vědecká studie, že za to může hormon oxytocin. Normálně právě ten hormon oxytocin je důležitý, to je právě i u matek, které porodí své dítě. Jo. A aby prostě nezavrhli to své dítě, tak musí mít právě k svému dítěti tu větší lásku než k cizímu dítěti. Jo? A na tom funguje jako celá lidská přirozenost. Takže já bych řekla, že u těch lidí, u těch sluníčkářů a takových, kteří jako to dávají na roveň, že tady my jsme rovni i oni, prostě jakože... že berou ty imigranty úplně za sobě rovné, nebo že jim máme pomáhat stejně, přitom tady máme bezdomovce taky u nás, jo? Jako bezdomovcům našim nepomohou, ale tam by pomáhali. Takže já říkám, že jim nefunguje, jim se správně nevylučuje ten hormon oxytocin prostě. Možná, že vážně mají poruchu, jak má někdo poruchu vylučování inzulínu, tak oni mají poruchu vylučování oxytocinu. No, teď si na to možná kátla. Možná by to opravdu stalo za nějakou hlubší psychologickou analýzu i těchto novinářů. Těžko říct, no, to je... Prostě se chovají se proti lidské přirozenosti, tak jako teď představme si, nebo představ si, že ti někdo topí se. Topí se tvé dítě nebo tvůj kamarád, jo? Tak se topí tam nějaký imigrant, kterého neznáš. Koho zachráníš? Tak samozřejmě skočíš po svém dítěti, manželce, matce nebo nevím kom, kamarádovi, prostě potom, kdo je ti bližší než po nějakém cizci. No. Jsou přirozené instinkty, ano. Ano, no a oni vlastně popírají tu lidskou přirozenost. To je o tom. Takže právě proto si myslím, že jako ani nemůžou zvítězit nikdy. To jako prohrají přesně jako komunisté, protože komunisté šli taky proti lidské přirozenosti. To je zajímavé. My se tu bavíme o elitách. A když se tu o těch elitách bavíme, ono je to takové abstraktní slovo, možná bychom si měli přesně definovat, vymezit, co znamená elita, nebo kdo představuje tu elitu, protože on se v podstatě s tímto termínem velmi často ohání, aniž by se přesně definovalo, co elita představuje, nebo kdo stojí za tou elitou.
Já si myslím, že to je v podstatě takových pět základních skupin lidí. Mm-hmm. Jednak jsou to první skupina politici a vysocí státní úředníci, mm-hmm. druhá skupina ředitelé různých bank, korporací a tak dále, tak dále. Třetí skupina klíčoví pracovníci různých celostátních médií, systémových médií, médií, které mají vliv na společnost, na utváření veřejného mínění. Mm-hmm. Potom čtvrtá skupina aktivisté různých největších neziskovek, systémových neziskovek. Mm-hmm. A pátá skupina lidé z vedení univerzit a vědeckých organizací. Ty univerzity u nás mají často i nedoceňovaný vliv a fakticky velký vliv, bohužel. O tom se taky dost často neví, ale mají hodně velký vliv na utváření veřejného mínění. A ono většinou je to i propojené různými rodinnými vazbami. Manželka je manažerkou nějaké nadnárodní korporace, manžel šéf-redaktorem významného národního listu, dcera má vlastní neziskovku a tak dále. A typické je, že lidé v této vrstvě elit často střídají pracovní místa v těchto korporacích, neziskovkách, státních správách nebo médiích. Často si všimneme, že třeba někdo je chvíli politik a potom působí ve státní správě, potom ve státním podniku, například ČEPRO. Jo, a tak dále, nebo v nějakém médiu, popřípadě má i tyto dvě funkce, viz pan Andrej Bureš. Mm-hmm. Dále, jo, takže to znamená, že tito lidé v podstatě si všimne, že nějakých 300-400 borců, kteří se točí fakticky v těch, na těch pozicích mocenských, největších vlivových. Jo, že vlastně tam není moc nikdo nový. No, v podstatě oni se točí pořád kolem toho. Viz například předseda ODS pan Fiala, to byl taky akademik, čistý akademik, teď najednou je politik. Ano, to znamená, že ti lidé vlastně z těch elitářských pozic se točí v různých těchto vlivových organizacích, ať se jedná o politiku, státní správu, média, neziskovky anebo i akademickou půdu. A všechny tyhle lidi spojuje pohled na stejný svět, stejné vzorce chování a společný zájem na drancování státních dotací a především nenávist vůči obyčejným pracujícím lidem a kdy jak pencům z Pohranova. Takovým příkladem nenávistné zákeřné kreatury je třeba zrovna slovenský prezident Andrej Kiska, který se mstí Adriáně za to, že ona z něj nemá strach a že veřejně prohlásila, co si o něm myslí. A to je přesně ten styl jejich uvažování, že oni se mstí, protože vědí, že mají v rukou moc a určitou formu persekuce, se mstí právě těmto lidem, kteří nesouhlasí a dají to tvrdě veřejně najevo. Jak jsi říkal, no ty rodiny, nebo rodiny určité elity, které se tady jakoby mění, tak hned mě napadla rodina například Šabatová, ty taky jako zastávají různé funkce, vždycky zastávali a tak, ale ještě lepší případ je tady například v České republice rodina Pelikánových. Ano? To je Pelikán, minister spravedlnosti. Jeho táta působil na nějaké komunistické škole jako vysokoškolský učitel. Jeho máma zase působí ještě možná někde v OSN a bratr, jo, což je muslim, takže je těžko říct, jestli celá rodina není muslimská, no ale dobrý, to je spekulace. Prostě bratr muslim, ten působí jako velvyslanec v Sudánu. Jo, takže každý z nich má nějakou důležitou funkci a vlastně, jak už jsem to vzpomínala i dřív, elity mi připadají jako odtržené od reality. Žijí ve své sociální bublině a nějaké napádání a znásilňování imigranty, to je prostě nezajímá. Jim jde hlavně o tu svou moc, o ten svůj dobrý pocit, aby si připadali jako lepší lidé, ale hlavně ta moc. To, že svým páchaním dobra v uvozovkách vlastně ubližují, již nejsou schopni vidět, nebo je jim to jedno. Kromě toho, tyto elity fungují častokrát na globální úrovni. To není jako, že je to jenom elita česká, nebo slovenská, nebo německá. Jo, tito lidé se mnohdy znají a pomáhají si, aby se udrželi u moci. Já ti dovolím u nás postavit několik mešit, ty nám dáš levnější ropu. No. Já přijmu tisíce imigrantů, ty mi zas zasponzoruješ kampaň. Například Hillary Clintonová, ta se zastávala muslimů vždycky, její nejbližší spolupracovnice, muslimka, a sponzorovala jich do Saudské Arábie například.
Jo, a že nějaká holka, jak ten Kiska, jako že nějaká holka urazila islám, tak to ne, holčičko. To by se našim kamarádům nelíbilo. Uh-huh. Pořádný trest tě nemine, ať se jim zavděčíme. Takže asi o tom to je. Uh-huh. No v podstatě, jak je vývoj kauzy kolem pana Jaška, který byl převezen, který byl vězněn tady ve Sudánu a potom byl převezen panem Zaorálkem zpět do České republiky, tak výměnou za to my navážeme diplomatické styky se Sudánem. To znamená, to je přesně úplně naprosto to tež, jak jsi říkala, že měnou něco za něco. Oni nám ho pustí, ale za odměnu s náma budete kamarádit. No, no, no. A to přitom ten jejich, já nevím, vůdce nebo prezident, nebo co to tam je v Sudánu, tak on byl třikrát obviněn z genocidy. Mm-hmm. No, v Sudánu panuje ten jako velice tvrdý islámská diktatura tvrdá a taky tam je normálně běžné otroctví. Tam masakrují křesťany a tak dále, ale budeme s nimi kamarádi. A ještě je zajímavá věc s tím Sudánem, jako ze Sudánu, jo, z takové diktatury se povedlo toho pana Jaška, jo, dostat, vysvobodit, ale z Norska děti paní Michalákové, ano. Nic. To je ale. Takže Norsko je ještě horší než Sudán, nebo jak to máme chápat, no. Ono v podstatě je to totéž i s Tureckem, kde jsou vězněni Markéta Všelichová, Ladislav Farkas. Markétu Všelichovou já jsem chystal rozhovor, chystali jsme se na to zhruba tak měsíc až dva měsíce, jsme si dopisovali. Já jsem s ní psal ještě 3-4 dny předtím, než došlo k jejímu zadržení právě na Turecku. Ona mi psala někde z Iráku dvě zprávy, hele, jsem v Iráku, přijdu do Čech, tak se domluvíme a tak dále. Potom mě upařil úplně, mě upařila voda, když jsem se dozvěděl, že byla vlastně zatčena. Šílené. Zřejmě Erdogan asi nemá nějaký zájem o propuštění těchto dvou osob, takže bohužel se to nějakým způsobem nevyvíjí. No, ty jsi to zmínila rodinu Pelikánů, já bych jenom doplnil, že jeho otec Dragudin Pelikán, takové zajímavé české jméno, Dragudin, ale co jsem chtěl říct, on je totiž docent marxismu, leninismu, Takže vědeckého komunismu a on byl bolševický udavač navíc, který udával své vysokoškolské kolegy na právnické fakultě a nechával je vyhodit ze studií, například napráskal otce Petra Štěpánka, Františka Štěpánka, že byl buržoazního původu. No a zajímavější právě je, že starší bratr Petr Pelikán, jak si ho zmiňovala, tak on je přesně konvertovaný muslim, v České republice zastupuje jako honorární konzul právě muslimský stát Súdán, takže nevím, jestli byl v této kauze také nějakým způsobem zainteresován. Kdo ví. Ale jo, k tomu ještě bych zmínila jednu věc. Jako právě ten Petr Pelikán, muslim, takhle, jeho bratr, který je minister spravedlnosti v České republice, tak ten by za názory na islám nejraději zavíral, jo? To proběhla kauza a tak dále. Ten by nejraději zavíral. Ale například právě ten muslim, jeho bratr, je ještě rozumnější než on, protože on sám jako muslim se vyjádřil, že islám v Evropě je časovaná bomba. No, to je sice pravda, ale já právě si vzpomínám na pořad s Petrem Pelikánem. Mm-hmm. Myslím, v České televizi před půlnocí, nevím, jestli ten pořad ještě chodí nebo ne, že já Českou televizi úplně vynechávám, tak nevím, jestli ten pořad ještě existuje stále, ale chodil pořad před půlnocí a on tam byl hostem a na dotaz moderátora, že islámský stát uřízl nějaké zadržované osobě hlavu, tak on odpověděl, no a co jako? Takže ono taky je to takový diskutabilní, jo, do jaký míry, jaký vůči islámu, jak se vymezuje a tak dále. Jasně, no. Jako, on má někdy jako takové zajímavé hlášky dobré a někdy jako úplně mimo. No. Ale když se vrátíme ještě k těm novinářům, jsou tu další elitářští novináři, kteří tvrdí, jako třeba pan Jan Piňoc z Respektu, že se nemáme křečovitě bránit nějakými ploty, protože ploty jsou pouze iluzí a lepší je podle nich vyjít změnám vstříc a čím více se budeme křečovitě držet našich hodnot a našeho životního stylu, tím to prý bude ještě horší podle nich. Co bys namítala na tohle? To čteš mezi řádky? No, tak mezi řádky čtu, že pan Piňoc, jo, vlastně říká a mnoho dalších lidí to říká taky, vlastně říkají, že se máme nechat islamizovat a v podstatě schvalují genocidu národa. Protože genocida neznamená nezbytně jenom okamžité zničení národů. Genocida je i úmysl o postupnou dezintegraci a rozložení daného národu. Například tohle dělal kdysi i Stalin. Jo? On přemisťoval různé národy
jako v rámci území, aby vytvořil takzvaného nového sovětského člověka, jo? Nového komunistického člověka. A tohle je taky prostě takto. Jestli mohu doporučit, kdo to neviděl, doporučuji, dejte si YouTube a tam si zadejte antirasista Hitler. To je takové video asi desetiminutové, které pojednává o tom, co by se stalo, kdyby se z Hitlera, který byl jako totálně rasista, stal najednou antirasista, který vyznává prostě všechno to sluníčkové, to imigrantské a blablabla. Prostě došlo by, v podstatě by došlo k tomu samému k zničení národů. Jenom by to trvalo další dobu, ale vlastně je to taková sofistikovanější forma. Jo? Takže teď už zjistili, že jako to přímé vyvražďování, to ne, takže si tady pozveme tisíce, statisíce imigrantů a uděláme nový národ, zničíme národ. A ještě by mě zajímalo, jestli pan Piňos a tito lidé nezamykají ani svůj byt, protože to je vlastně taky takovým plotem. To je taky iluze, ano. Ano. Měli by věřit všem a otevřít své dveře. Říct své srdce, své peněženko, své byty. Ano, ano. A proč nepřijmou bezdomovce české, ať si je vemou taky, no. To je old school, to už se nechává. Dneska je jinak. Teď jsou in imigranti. Jsou imigranti, kdo ví, to bude za 10 let. Možná si budou brát oni nás potom. Oni nás přijde svým počtem, kdo ví. Ale když si vlastně vezmeš terorismus jako fenomén dnešní doby, my tady máme spoustu teroristických útoků v Evropě a tak dále, tak je ale potřeba si uvědomit, že jen ve 20. století bylo zavražděno více než 150 milionů lidí rukou státu. V Rusku například rudý teror, 60 milionů obyvatel. Hitlerův režim, 22 milionů obyvatel, cirka. Mao Tse-tung, 60 milionů venkovských rolníků. No se udává 60 milionů, může být 50, může být 55 milionů. Jasně. Jo, jde o ten princip. Tak stanovme 60 milionů venkovských rolníků. Jo. 300 tisíc civilistů v Guatemala. Přes 2 miliony zavražděných lidí vládou v Kambodži, Pol Pot. Milion a půl zabitých v Turecku. 300 tisíc zabitých v Ugandě. 800 tisíc ubito k smrti mačetami ve Rwandě. A tak dále, a tak dále. Tak není vlastně tím největším teroristou stát sám, naše vlády? Tak to. Nejprve, jako, chtěla bych zmínit, že nejsem jako žádná anarchistka, jo. Tedy jako myšlence úplné likvidace státu jako instituce neholduji. Stejně tak ale neholduji ani etatismu, tedy velké roli státu, kdy stát přebírá odpovědnost a chce rozhodovat skoro o všech aspektech života. Stát původně vznikl k ulehčení života lidí, k jejich ochraně a obraně, aby se lidé mohli věnovat i něčemu jinému. Jako fajn, tohle bych chápala a kdyby to tam skončilo, tam by to mohlo zůstat. Jenže postupem času si stát uzurpoval více a více moci, jo? Více byrokracie, více jako ukrajování svobody lidem a tak dále. No a jako samotný stát jako takový, ještě jako je špatný ten velký, ale není to ještě ten terorismus. Teroristickým se stává až v spojení s jistou ideologií, například v spojení s komunismem, nacismem, islámem. Tehdy, až se to stává i jako diktaturou. Velký stát plus ideologie, to je jako základ. Například, tak to já nevím, možná, že už jste měli, nebo budete mít rozhovor s Jirkou Kobzou. Jo, to už jsem tady měl 2x nebo 3x. No. A ten právě žil v Iránu a on napsal skvělý článek právě o tom, jak islám je v podstatě velice podobný komunismu. Jo, jen tam má místo komunismu ten islám. Prostě všichni se bojí, drží hubu a krok, ano. A odpadlíci jsou trestáni smrti. Tady byli odpadlíci vlastně tak nějak perzekuováni a tak dále. Jako fakt těch podobností se tam dá najít mnoho. Takže jako ano, stát může být teroristický, ale ve spojení s ideologií. A velký stát
je taky špatný. No, to. Nejsem úplně zastánce etatismu, to ne. Ono je v podstatě riziko, jak se ten stát bude vyvíjet do budoucna, jakým způsobem bude směřovat, a to do určité míry závisí na nás všech, protože to stát není divadlo, které bychom nemohli ovlivnit my jako diváci. My jsme ti aktéři, a třeba si uvědomit, že my hrajeme tu hlavní roli v tváření toho státu, jeho směřování, a potom samozřejmě to může se stát i do té míry, jak budeme perzekuováni z pozice vládní moci. To je právě blbý je, že jako mnoho lidí rezignuje, totálně rezignuje a řekne si, co já můžu změnit, já nemůžu nic. Přesně, to mě úplně vytáčí tohle. Proč chodit na demonstrace, já nemůžu nic. A proč psát, nic se nezmění a hen to tamto. To je, jo, to říkají mnoho mých jako rodinných příslušníků, já na to mám totální nervy, no ale... No. A my nezmůžeme nic. No tak dobře, tak nezmůžete nikdy nic a zůstaneme všichni, no, nechci říct. Tak říká Vladimíra Vítová, že kdyby se každá kapka rozhodla, že nespadne, tak nikdy nezaprší. No. Stejně tak, jako když hasič, ještě dříve, když nebyly používány hadice, ale byly používány kýble s vodou, tak při hašení požáru, kdyby jeden člověk vylil do toho požáru svůj kbelík vody, tak by se samozřejmě nic nestalo, požár by hořel dál. Ale v případě, kdy přijde víc lidí s těmi kbelíky a bude víc kbelíků s vodou, no tak ten požár se uhasí, dojde k jeho uhašení, protože těch lidí bylo hodně, a úplně stejně analogicky to můžeme hodnotit poměru k současné politické situaci a uspořádání. No, přesně tak, jako já tomu říkám, jako ne, že já tomu říkám, to existuje, jako říká se tomu efekt motýlích křídel. Jakože jeden člověk něco vyvolá a může to fakt spustit vlnu nějaký solidarity a tak dále. Prostě lidé si myslí, ne, já nic, protože každý se bojí, ale tu jeden člověk něco udělá, tu druhý, tu třetí, přidají se další a už to jede. No, například, znova se vrátím k ty Adrianě. Ano. Jako mnohem větší solidaritu jsem viděla, nebo reakce z České republiky. Z České republiky. Na Slovensku skoro nic, skoro nulová reakce, tam nic. Všichni je. Protože já mám přátelé i na Slovensku, i v České republice, a ze slovenské strany jsem neviděla skoro vůbec žádný reakce. Ale Češi, jako ti se zorganizovali okamžitě na pomoc, dokonce volali i nějakým ze zahraničí přátelům, tam se budou taky ještě organizovat nějaký demonstrace, aspoň by se měli. A začali tady v Česku po jako různých místech pálit Korán. Jako někdo by to řekl, o, to je blbost, co tam pálit Korán, k čemu to pomůže, jo? Jenže ono je to vyjádření toho aktu solidarity, že stojíme za Adrianou a jsme proti tomu, co dělá ten slovenský stát. Takže... No, v podstatě já bych možná na obranu Slováků vznesl námitku, že tam je jednak pálení Koránu tady považováno za trestný čin, i když to není samozřejmě ještě zákonem kodifikováno nebo precizováno, ale Slováci se samozřejmě bojí, protože se ocitají v tom též státě, v tom též státním řízení. Naopak Češi, my máme jiné zákonné uspořádání, my nespadáme pod judikaturu Slovenské republiky, to znamená, my si to můžeme dovolit. Stejně jako si myslím, že kdyby se něco podobného stalo tady u nás v České republice, tak by se zvedla vlna solidarity na Slovensku, aspoň tedy doufám. Protože Slováci by také nespadali pod legislativní pravomoce a judikaturu, justici, policii, prokuraturu, úřady České republiky. Jo? Takže možná je to určitá solidarita vedlejší republiky, která ví, že na ní slovenská policie nemůže. Jasně, ale jako zase je to opět je to o tom strachu, jo? Vždycky za nás jako musí bojovat někdo jiný. Jasně. Protože nemůžeme bojovat sami za sebe, protože všichni se bojí, nebo... Ale kdyby se fakt zvedla ta vlna odporu i na Slovensku, tak co zavřou půlku republiky, nebo... Přesně. Přesuňme se už k posledním pár tématům závěrem našeho rozhovoru, přesuňme se do Velké Británie. Studenti Londýnské univerzity orientálních a afrických studií, což je přední světový ústav zaměřující se na rozvojová studia, tak tito studenti se nechtějí učit o Platónovi, René Descartesovi nebo Immanuelu Kantovi, protože jsou prý bílí. A členové této studentské unie, té univerzity orientálních a afrických studií, trvají na tom, že většina filozofů, o kterých by se měli v kurzech vzdělávat, má pocházet z Afriky nebo Asie. Takže
Psal o tom britský server, mimochodem The Independent, a cílem této unie studentů je širší kampaň za dekolonializaci univerzity. To je jak ta deradikalizace ve Francii, tak i dekolonizace univerzity, a na které jsou podle nich založeny základy vědění tam vyučovaného. Co bys na to řekla? Jak bys to komentovala? Ale to je jako v podstatě, je to rasismus. Je to rasismus na druhou. Je to rasismus, tak na jedné straně, jako že nesmíme tam ty černy jako nějak diskriminovat a oni teď budou diskriminovat jako bílé filozofy, ať mi vymenujou africké filozofy. No, ale dobře, teď abych to nějak komentovala. V podstatě to, co ti to studenti předvedli, tak i to, co se děje v kultuře, je přesně výsledek dlouhého pochodu institucemi, který vychází z neomarxismu. Těch studentů je mi v podstatě líto, i když se směju, ale protože oni si ani neuvědomují, jak mají ideologicky vymité mozky. Ono, když v tom někdo vyrůstá, jo, od malička, tak prostě má vymitý mozek. No. Alexander Solženicin řekl, abyste zničili národ, musíte nejprve zpřetrhat jeho kořeny. Evropská unie vypustila z Evropské ústavy zmínku o křesťanských kořenech. A máme tady vlastně to první zpřetrhání. Vlastenectví nebo národ, to už jsou v podstatě neslušná slova. Druhé zpřetrhání. Zmíníte nějakého národního hrdinu, okamžitě se nahrnou různí relativizátoři. Takže to máme třetí zpřetrhání. Imigranti, valící se do Evropy, to je další, jo, zpřetrhání. Na západě se přepisují učebnice dějepisů a tohoto, jak to teď vidíme, tak to je další zpřetrhání. Vidíme tady prostě snahu o novou revoluci, novou přes kulturu a vzdělání. Vidíme tady propagandu, aby se lidé identifikovali s různými menšinami. Aby současní revolucionáři mohli vytvořit nový národ, musí národu vzít jeho paměť, zničit jim jejich kulturu, vzdělanost, historii. A národ pak vlastně začne zapomínat, čím je a čím byl. A ještě se vrátím k té Evropské unii. Evropská unie místo toho, aby fakt řešila palčivé problémy, jako je imigrace, co už jako i mnoho amerických politiků řeklo, že kdyby Evropská unie chtěla, mohla by to vyřešit, tak EU řeší například práva lesbiček a gejů v Mongolsku nebo rybolov na Cookových ostrovech. No, tak tomu říkám... Můžeš prozradit, odkud máš tu informaci, nebo bychom to dokreslili, protože někdo může říct, že to je hoax. Jo, tak... Ne. Tuto informaci mám od asistenta europoslance. Tak. Takže Evropská unie řeší aktuálně práva gejů a lesb v Mongolsku a rybolov na Cookových ostrovech. Ano. To je prostě palčivé téma. To máme všechno vyřešený, tak v podstatě je potřeba se postarat o zbytek světa. No. To je naprosto jako neuvěřitelný člověk. A přitom ta Evropská unie furt, ano, my chceme řešit tu imigraci, pak je summit 1, summit 2, summit 25. Jasně. A maximálně k čemu dojdou, tak je to, že si máme rozdělit ty imigranty. Ano, to je jejich výsledek. A přitom, kolik jich tady chtějí přijmout? Jako celou Afriku? Jako miliardu? Nebo kdy bude ten stop stav? Oni ani nemají žádný. Ta Merkelová řekla, se vyjádřila, že ona žádnou hranici, horní hranici určovat nebude. A ještě by mě zajímalo, proč teda chce rozdělovat takové obohacení do jiných zemí. Když to je obohacení, tak asi to nechají my klidně zapláčeme nad výdělkem. Jo. No, my si to necháme ujít. Ne? Ano, my jsme skromní, nám to nevadí. Potřebujeme obohat, my jsme bohatí dost. Tak ano, my už jsme obohacení. Ale co se týče toho obohacení, tak taková poslední zprávička na závěr. Mm-hmm. Mešita v britském Bradfordu vyhrála soutěž o nejkrásnější minaret v Evropě. Vítěze vyhlásila ve Štrasburku porota složená z činitelů různých náboženství a z představitelů Rady Evropy. Soutěž iniciovala nevládní organizace KJEP International. On se to píše COJEP. Aha. Protože na konci je P a ne B, kdyby to zajímalo.
ale která sdružuje turecké přistěhovalecké skupiny v Evropě. Tak jsem na to řekla, viděla jsi tu mešitu, jak se ti líbila? Naštěstí jsem ji neviděla. Tak to si o dost přišla tedy. No tak ano, musím se napravit nějaký převýchovný tábor. Ale nevím, no tak jako co na to říct, to je prostě to samé jako postupné pokračování toho neomarxismu přes tu kulturu. To je jednoduše, oni se nás snaží zničit jako Marx, to kdysi šel přes ekonomii, jo? Dělník musí vyhrát, bla, bla, bla. Pak jenže dělníci na západě se k té revoluci prostě nepřidali. Tak pak frankfurtská škola zkoumala, proč se to jako nepovedlo, proč ta revoluce nezvítězila. A přišli na to, že jako hlavním problémem je láska k Bohu, jako ke křesťanství, takže vidíme samé útoky na křesťanství, láska k národu opět a láska k rodině. Takže takže oni šli na to přes tu kulturu, že musíme přes ty instituce, přes umění, přes univerzity a tak dále změnit celý ten národ a tím je jako uvrhneme do toho chaosu. No. Takže i tohle má pro mě podobnou cenu. No. Je to snaha o vyvolání chaosu. Jako, dobře, nějaká mešita nebo minaret, nebo co to je, může být krásná, ale jako nepatří to k naší kultuře. Nepatří to k naší kultuře. Nějakou soutěž o nejkrásnější kostel jsem nezaznamenal, nevím, jestli no, to probíhalo. Asi ne, no. To už je old school, to už je old school taky. Ano, ano, teď se prostě řeší islám, to je super. A co uráží muslimy, to je na pořadu dne, jako co uráží nás, to je jedno. Že nás uráží, jako jejich pravo šaria, to je jedno, na to se kašlu prostě. V dnešním pořadu jsme si povídali s publicistkou, blogerkou Leou Vojtekovou Šofránkovou o feminismu, o Francii, Švédsku, o aktuálním vývoji v Evropě. V Evropské unii jsme to řešili například práva gejů a lezeb v Mongolsku anebo rybolov v Kukových ostrovech, to se mi nejvíc líbilo tady. Tak pokud budeš mít i nějaké nové informace, Leo, já ti moc děkuju, že jsi si nás udělala čas. Myslím, že byl velmi šťavnatý brainstorming a řekněme takové hutné informace, které jsme si tu odprezentovali a různé, řekněme, myšlenkové záležitosti. Tak pokud budeme mít třeba něco nového a budeme si moc popovídat, tak budu rád, když naše pozvání přijmeš znovu a znovu si tady popovídáme na svobodném vysílači o nějakých věcech, záležitostech týkající se právě této aktuální politiky. Jasně, já budu taky ráda, děkuji moc a zdravím všechny posluchače. Poslouchali jste svobodný vysílač Studio Tapin Radio, zdraví vás Vítek z pořadu Hovoru u Klábosnice, jehož hostem byla publicistka a blogerka Lea Vojteková-Šofránková. Tento pořad stejně jako ostatní pořady si můžete rovněž stáhnout z archivu svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz, po případě si ho vyslechnout též na kanále YouTube. S přáním příjemných poslechů další pořadů se s vámi od mikrofonu loučí Vítek. Hezký zbytek večera.